První video roku 2024 a hned začneme turnajem. V tomhle videu jsme se s Alkanem kvalifikovali na Victory Cup finále. A Fortnite to mám psát něco kolem 50 hodin, takže moc děkuji Alkanovi, že jsi mě takhle ujal. Taky samozřejmě je kameře tady na poli, nepijte se. A pro více Fortnite contentu na tady převážně Valorant kanále, dejte like, odběr se zvonečkem a jdeme na to. Jo, na kanál to je v pohodě, s tím, že zásilkovnu letí týpek. Je tam dřív, týpek. Jo. O dost. Ale dole, je zásilkově, to je dobrý. My máme hezký kanál, oba dva. On tu není a vlastně, on tu není. Ty krásu, a jo. No, kámo, já tohle taky zase tu už je po třetí. Jo, já jsem taky minule, tady kvůli tomu nastal grým, že jsem normálně padal do něčeho, co není. A ještě něco tady chybí, ale nevím co, to zjistím. NPCčka možná, no NPCčka. Jo, auto tady chybí vlastně. Tam je nový tým a to je solo. Vidím, chceme zkusit? Jo. 20. Oh my god, dostáváme zleva? Jo, z baráku, to jsou oni. To jsou oni? 110, jo, 110, jeden. Nice. Ok, já spad. Tohle ty zvláštní černý skiny. Tamhle skáče, peduje. 20. Já jsem na ní. Jak je na to medaile? Ta už je vzata, sakra. Ale jakmile někomu dáme nebus, snipe, tak... Nebus. Jo, a jo, už jo. Nevidím, oni jdou spodem, oni jo, vidím, možná vidí tady. Vidíš, že tam jsou. Jo, okej. Už toho zadního. Okej. Tak jdem? 3, 2, 3. Dává. Hezky. Okej. Pome toho druhýho, no. Jo. Close, tady. Tady ono, nechává tam. Ono tam nechává. Nice, on má desítkový grappler. Jo, ten špatný, co neuteče, nice. A minci má, jo. Počkej, dvě mince, koukej, další přišlo někde, bacha. Ty vole, a jo. Tebe, ale jsou tady plně... 110. 110 taky za tebou. Nice. Za tebou 110. Krek, no nice, a tam ten má jedno, Já dostávám hrozně dozad. Knock dead. Ještě někde. Tak to je solo, to je to solo. Ty vole, já se tě lehnu. Ale ještě někdo mě střílel, ale... Tak to bylo to solo, který jsem hantil, to je bude nahoře někde. Dobrá práce, kámo. Pěkně. Vidím, je tam. Je tam? Nalevo, kolem jsem viděl. Nalevo, jo, tady přímo tím rohem, no. Myslím, že jsem viděl něco. Tady mám haldy. Jo. Jsem s tebou? Kam mám buk? Ty krásu, tak to je jaký buk? Ty když jsi blízko té stěny. Aha, vem si medailonek. Jo. Ty když jsi blízko té stěny. Vidíš to? Já střílím do svýho shieldu. To co je? Máš tady mythic pumpu. Vodem ok. Je ten skar dobrý na blízko, ten co jsi vyhodil? Jo, je lepší na blízko než na dálku ten skar. Nebo mid, blízko midrange. To budu muset doufat, že... Stepy nalevo, u mě, solo, na pingu. Tímo za tím stromem. Nedal jsem mu nic, bacha. Jdu nahoru. Ničemu strom. Já jdu nahoru. Grapuje, moc mu to jde. Není solo, jsou dva. Aha. Takže dipnout, chceš dipnout. Můžeš. Ale... Dostal za 80, přebijím. Okay. Proto počkej, hodím. dáme jim. Já to hodím. Jen tam jsou blbě to u zóny. U mě týpek hlavu dostal. 110. Nemám nápoje, počkej. Ty kráso. Ten černý 110. Nice. Ten low je? Nice. A ten dostal. Nice. Já umřu, ale mě zvedneš. Můžeš mě zvednout tady v zóně, úplně v pohodě. Já ti nechám všechny loot tady. Dobře ty. Jo, hele. Šedej skar má lepší damage per se. Lidi, bacha, nemáš jo. Nemáš loot, ne? Kde? Nemám, no. Na live, Marku? Jo, podle mnou, měla zančí, pozor. Jo. Ty nemáš nic. Počkej, já koukám. Já můžu zkusit snipe jedno, ale pak můžeme fightit, ale... Ok, já jdu dolů. To neufightím, no. Oni... Dead. Nice. Za tebou týpek, můžeme jít? Nice. Dead, výborně, kámo, dobře ty. Nice. To je ono. Pojď. Jdu nahoru, jo, jdu na střechu. Byl tady týpek pod náma, no. Jo, byl, já jsem ho viděl, no. Akorát už ho nevidím. Taky no. A stepíky tu jsou, pod tebou. Tady u mě, 110. Nevidím, vidím. Za rohem. Uvnitř. Nahoře. Mám tady jednoho dole. Mám asi každé dvě jedničku. Ty kráso. Kolik jsi mu dal, hodně? Deti. Dostala dost, jo nice. A tady je. On vyšel nahoru. Tady někudy. Dodělává. To je hard. Dodělej taky. Jo. A vem si, no to je jedno, přeby si, půjde nahoru, bude se aha. To zabiješ. Nice, skar. Kámo. Ale res, nice. Nevím, tady res na ostrově, hned pro aha. Kartu a hned res. Jo, kde si. Oni se doufatí ty dva. To vypadá taky jako solo. Jo, oni se doufatí, doufám. A mě pušuje, ale ten druhý. To stíháš. Běž na barák, běž na ten barák, nebo? Jo. Ano, pojď tím barákem už, já dostanu third party. Ale můžeš to hrát, čili. Byli spolu, no. Ani líný skiny. Nevadí. Ty vole, to je škoda. Jo, pojď.
Jdu dolů. Jo. Je tu sepi. Dobrý, do krku, do krku. Jo, down, down. Ten nemá nic ode mě. Nice. Oh my god. Ty jo, ale měl jako lepší zbraň na to, no. Kámo, měli topový zbraně na nás. U mě, v bunkru. Jdem na něj, jo, já jdu na něj. Já taky. Jo, vnitř asi. Sakra, já jsem. Kámo, jsem tu. Nice. Dead. Crossuje doleva. Jo, oni chtějí dolů. 24 jsem udal jenom. Tak kde má kámoše týpek? Nový tým, zabil je, novej tým, já jsem jednou vyžral. Nice, pěkně. Pojď tam. Jdu. Crack. No. Aha, a s tím sudem si zabil. 110. Dead, nice. A teammate co? Já ten, to byl teammate. Dead, ten byl dead, ten byl knock, ten byl knock. Můj klasik loadout, prostě s tím. Pojď někdo, letí někde před náma. Close docela. No, odháním jenom. Jo, 16 crack. Je v bunkru, druhý týpek dobíhá, za 25. Dolu. Jo, nedostat hlavu. Hlava, pojď. Aha, ty blázne. A nám chce by to asi. A on teď, single res, pojď. Otevírám. Easy, kámo. Je zpátky na naši pozičku. U mě jedna ta fialová. Chcebím. Tady za kamenem. Jo, jsem tu. Tady. Uvidíš jí víc zprava, jdi zleva teda víc, já jdu zprava. Jo. Dostává, krekla. 50 dobílej. Nice, dobře. Počku, já taky hážu. Do zóny jednu. Jo, ne, a i druhou. Okay. Sorry za to, já jsem ti ještě nemohl dát. Ne, pohoda, já mám dvě furt. 10. Nice. 23, já ti koukám zbytek. Až tak tě supportnu. Nahoře. 29 znova. Jsi v pohodě? Ber to. Já jsem byl buglej. To jsem posral. Kde? Nahoře. Hodně dostal. Dead. Nice. Hodím tě. Jo. Ne, neumím tak to. Kaši na mě. Tady to. Máš medailonek. A moja se. Ne, a port. Kaši na mě, běž do zóny. Grapplerem. Tak to je my bad. Aj, nevadí, to jsem podělal. Nevím, jak jsou ty bendy na resování. My bad, mám tři. Je to strach, no. Zabili se, actually. Tak kam abych ješel? Jsem tu. Můžem? Jo. Tady. Ne, to. Jo, snipa. To dobílej. Jdu. To jsou Češi chudáci. Jo. Nadělávám. Pojď. 100% k nám někdo bude. Jo, Stepi, nad náma. Oni budou vědět, jo, pozor. Já nemám moc. Hodně. Hlava, jdu. Pojď. Ty vole, mám jedno. Počkej, rychle. Bunker dobrý. Chceš? Ne, v pohodě, já se hážu. Tady jsou barely. Pohoda. Máš všechno, okej. Který, v tom bunkru? A ty v bunkru podle mě už šli, ale nejsem si jistý. Ne, tenhle měl A jako. Tam ty měli snipu. Vidím ho. Já nemám performance mod, no, tohle mě teď podělává. U mě. Dva. Low soul, nějaký, ale. 101, nice. Nemám náboje. To byla škoda. Jako já můžu si, hele, můžem se oba dva grepnout. Ty se grepneš sem, já se grepnu sem. A dám štít a ty budeš za mnou, jo. No, píkuje. Jo, jsou dva. No, tak to nic. Ještě, že jsme nešli. Jo. Pojď. To vzadu. Spanika, ty lidi. Já taky. To pade, 170, 180, 200. Dobrý, nice. A druhý útek, on ho tady nechal. Ne, je nahoře. To dělávám. Je nahoře. Radši pozičku, jo. No. Před náma ten týpek. Ale my nemáme, kámo, bunkry. Tady jsou dva týpky, nemáme, no. Musíme někoho ukrást. Všude kolem nás lidi. 110, ta zadní. 110, crack. Nice. 21 do bílej, co bím. Nad náma jsou taky týpci, tady jsme hrozně od... No. Já jsem... A on má bunkry, pojď. Jo, letím. Pojď. Letím. Jo, jdu. Mám bunkry. Zabil jsi všechny? Jo, ne. Tady. Jeho teammate tamhle. Utíká. Tak. A nad náma nice. Nedostaň hlavu. Jo, jsou tady všude kolem nás lidi. Vidíme je. Chceš ho snipnout? 110 další, oba mají mým 110. Nice. Pojď. Sup, jdu s tebou. Nice. Pojď. Sem. Jej, pojď, za bol. Běž. Nice. Jsem blázen. Mám je. Ty vole. Zóna. Vyhoď to tady na roh, on to otočí. Tady na ten, no tak to pojď. Jsem u tebe. To je solo, 80. Dobílej, skoro mrtvej. Devnitř, dva. To je cizí portka. Jdeme do bílek, no týpek. Nice.
Ale on to tam se vybruslil. Tamhle týpek vidíš ho? Chce mu? Nevidím. Ne, nemusí, Mark. Tady, skočil zpátky rovnic. Na bubu. Vekřelý. Na stromě. 110, pojď. Vidím, jdu. Ty blázne. Knock it in. Mám jedno. Dobírek, za tebou, u tebe. Dám. Nice. Ten máš bondáže. Já nikoho nesplotnu. Já přemýšlím. Tamhle týpek. Jo, tady je. Tamhle běží do toho. Počkej. Červený. To asi jiný tým. Tady. Vidím. U vlaku, jde za vlakem tamhle, skočil na vlak. Skočil dolů. Možná pod tou skálou. A někde má komita teda. Jo, tady, u nás, dobílej, crack. Dead, potp. Nice. Potřebuje fightit, to je ten VK, jak říkám. Chápu. On bude otvírat tady tu čestku, pojď. Můžeme ho lisknout, no? Až jí bude otvírat, pojď. Hlava, jdu. Nice. Jdu. Do druhého, jdu taky, no. Pojď za mnou, ono nesmí. Sem. Jo, akorát já nevím, kde je. Ten týpek nebo co? No, ten noklej, tady. Aha, musím to dělat. Pěkně. To byl trouba, kámo, on věděl, že jsem po něm jednou vystřelil a šel otvírat další čestku. Jasné, nice shot. O ostrovy v těchto hrách nikdo nechodí, ty jsou vždycky za free, ale my, jelikož prostě chceme třeba 6 posledních bodů, tak tam nepůjdem. Okay. Ale kdybychom potřebovali, nevím, 30 bodů, tak bychom tam šli. Yes. Nebo 50. Protože ty poslední, jak se všichni bojejí a jsou zakempený, tak nikdo nechce riskovat ostrov. Šli jsme tam takhle 4x a 4x jsme byli sami. Nemám nic do snipy. Pojď. 26, přebím. On je vedle nás hned. Jo, tady bude hodně lidí. My bad, dobrý, pohoda. Koukaj bacha snipou, jo? Nepikuje. Já mám tady dobrý angle. Kouká nás snipou. Yes. A ta, pravo na další tým, no ještě. Za ním je další tým, co fightí tu stanici. Mám dva bunkry. Hodíš taky bunker? Jo, já, ty vole! Dobrý. A záda, ale pozor. Hodím dozad. To je nízké. Bacha na ty záda. Můžu hodit dvojtej. Ne. Tady máš půjdou nad nás asi. Máš bunker. Já jsem to... Já mám dva. Nad náma. V naší porce. Crack, ale přebím. Bacha. Pojďme. Dopředu. Já jdu první, jo, do zóny musím prostě. Jo. Nevím, no. Prostě pohoda, dopředu jdu. Pojď bunker si máš, potom. Mám, nice. Tady jo, hážu. Jo. Je to bouncuje, dobrý, žiju. Hrajem jakoby na ven, teď ať si trénujeme to finále. Jo, vyhrát, nepotřebujeme prostě. Killy, jo. Samozřejmě potřebujeme portky, vodlidí. Takže na modrý mark půjdeme, insta. Jo, to nejvíc light, co nejvíc light. Jakoby, horem a grapple na ten... Zprava bych šel, aha, tady jsou portky. Ten nad náma trpí pek, koukej. Jde nás k nám. OK. Bej sám. Nechápu to. Jsem dostal. Já dostanu do zóny, já jsem to overgrapnul. Nevadí. To je můj první kval, já jsem šťastný. Jsme top 500 třeba. Jo. Tak krásné. No to se hezky kouká. Tady jsme, nové s vlaječkou. Tady by měli být takoby solidní hráči všichni, že? Že to nebude jiný, úplně takovej. No jo, určitě no. Každý už bude vědět, co dělá. Jinak koukal jsem, že dlouho si tady to neumíš to moc přeskakovat. Stačí jakoby dát sprint. Musíš dát sprint a vyskočit. Počkej za kámen. U nás, viděl mě. Dobílej. Knock. Ničím mu to. Jo. Jdu k němu. Je za kamenem, ne furt? Jo, pojď. Chci nás dát modrý. Pednu. Kde je? Pedna v pedu, lítá. Před náma. Tady vidíš ho? Jo, vidím. 20. 30. 42. Mám být takhle i tato. Jo. Máš tu grappler. Nice, vidím je. Tady se fajtí. Third party ze střechy, nebo? On taky na střechu. Okay. On je nade mnou, já jsem vedle něj. Tam 90, krek, jdu na něj, 90. 50, cracklej. Dobílej, nice. Nice. To dělávám. A tým je tam má dole, možná si vylezu taky nahoru. Jo, já jsem dole. Grapple? To jsi ty? Ne. On, to je on, jo. On utíká, tak jdem. Jo, to je ona, jo. Má bílej skin? Červený, pojď. Tady je ještě bílej skin. Ne, je to ona, okay. Pojď. Sem. Hlava dead. Nice. Mám to. Pěkně. Už stříje ze zora, ale to nevadí. Není po nás asi. Jo, po mně to bylo. Aha. Já jsem v pohodě. Ale moc ono to není, no. To je dobrý, ale dobrá pozice. Myslím, že musíme teď dělat, pojď, snipe těm, který budou k nám za zády. Yes. Tady těmhle. Tenhle bunker potřebujeme. Yes, go for it. Ani hit. Skoro crack.
No za shieldem, můžeš to? Ne, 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 vracím se do kř... Okej, okay, Mikrofon, no way. Oni celou dobu na mě koukali. To je jako bez jiného bunkru, to jsme byli hodně... Jo, hodně. Tohle nešlo nic, no. Kdyby se měli porty, tak jsme v pohodě. Když nic neměl. Jsi slepý? Na to je LMP... Na to není NPCčko. Není, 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 to jsou lidi. Jo, jo. Karta máš. Píkuje nás. Hlava. Ty jsi mu na hlavu? Tak jdem. Jo. On... 40. Dead. WTF, pěkně. To stíháme, v pohodě. Tady křovíčko, možná můžem zkusit prostě hecnout to. Ne lidi, u mě. Já nám na nic na dálku. Já nemůžu pojetit pořádně s nima. Krek. Ouu, to bylo unlucky, kámo. Jsem ještě bych se dohýloval, než vejdem tam, no. Je, jo. Do pětle. Co tam dělali? Nebo jakože já to chápu, rotejtili prostě jak dobře jako my, ale škoda no. Na mainu, viděli nás. Fakt? Jo, vidím. Hlava, nice shot, jdem, nemám žádný movement, ale... Nevadí. U mě týpe, pode mnou, tady, přímo. Bacha. On utíká dolů, no. Slípo mě někdo z dálky, pojď. To je ono si. Pojď za mnou. Jsem, čekám. Někdo mě hantí, jo, to je bot. Pojď za mnou, a tady možná je, pojď. Je tu, pojď. Du. Má jedno, nice. Pěkně, a pěkně. Máš tu grappler taky. Nice, pěkný call. Že padali s náma a pak to... Pou. Jsou lidi? Pojď, zab ho. Select. Baka, pojď. No. Back, nahoru. Nahoru. To jsou lidi? Já nevím odkaď. Jo, tady odsaď. Ty blázne, počkej. Pojď to zničit. To ničí. Má jedno, 156. Typek? Jo, to křoví. No tady pod křovím. Dostává. Dostává furt do modrých, ale... 24. Nenám naboje. Oni utekli tam tou hřivu Marku, no. Pojď zabít bota. Typek tě střílí. Já vím. Jenom tři sprity, jo, na dálku. Ne, ty jsi ho zachránil. Sorry, jsem tě blokl, no. Ne, nevadí. Pušuje nás jeden z klusů. Pušuje, pojď ho. Jo. Krek, down. Já jsem taky down. 1-1. Pěkně. Dobrý, pojď. Dobrý, asi, all good. Je tu! Knock. Minus 20 jenom. Nice! Dobře, kámo, ty jsi dal hlavu? Já jsem ho tím mythic scarem, že jo? Ty jsi borec, kámo! Let's go! Krysi, tohle jsi vyhrál. Tenhle fight jsi vyhrál. Děkuji, let's go, děkuji. Kámo. Dobře ty. Půlka křivy bude ještě mimo zónu, no? To bude dobrý. Ty máš AR-ko? Zkus spanovat tamhle tu portku. Jo. A hejbej se, ať nedostaneš. Spamuj, rozpamuj to. Přebím a bude to rozpamaný potom hned. Jo, jdu pryč. Jdu zatím, pojď spamuj. Spamuju. Utíkaj, nice. Jeden, no, nice. Kterýho nevidím. 116, ten druhej. Pěkně. Krek! Mě tam panikařili, 23 rob do bílej. Jdem, pojď. Okej. Okay. Musíme je zabít. Jdu. Krek, dohle do bílej pade do bílej ten jeden. Pojď, tu, jeden knock. Dostáváme third party z boku. Pojď, zabou, malou. Ne, to škoda. To byla třetí ale vlastně, bylo to dobrý. Jo, to byla last. Ale pěkné to bylo, mě to dalo velice. Člověku porývám tvojich lidí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umírá po belách. Zdenej suka, dají dupy, zpravej říká kolega, tempo je přeči, story, že už